Dobrý večer přeju. Good evening. Good evening, everyone. Já jsem Hanka a už nějakou dobu bydlím teda několik let v San Diegu. My name is Hanka and I've lived for some time in San Diego. Ale jsem původně z Ostravy. But I'm originally from Ostrava. Takže tohle bude hrozně rychle. So it's že to bude hrozně rychle. It's gone by really very quickly. Já se budu trošku snažit, no. I'll be trying a little. I když to je taková jako byla velká změna pro mě jako buranku z Ostravy. Even though it was a big change for me to move from Ostrava. Přes oceán do San Diega. I did move eventually to San Diego. Tak je ještě jedna změna, která byla ještě větší, o které jsem teďka vám chtěla říct. But even a bigger change that I would like to share with you is je to změna, která tak možná na první pohled nevypadá, že je nějaká velká. It's about a change that I'd like to talk about that at first glance maybe doesn't seem big. Ale to změna, je to o tom, jak mi Bůh pomohl pochopit nejenom to, že existuje, but it's about not only that the Lord showed me that He exists, ale že mě a další lidi stvořil a že to má nějaké důsledky v mém životě. But that He also created me and that has some results that in my life. Ale začnu úplně od začátku. So I'll start from the beginning. Jako malá jsem chodila do katolického kostela s rodinou. As a child, I grew up and I attended the Catholic Church. A tak jsem nějak automaticky věřila v Boha. And so I kind of automatically already believed in God. Ale s přibývajícím věkem mě náboženství obecně a křesťanství konkrétně tak nejenom bavilo míň. But as I grew older, the religiosity and maybe Christianity didn't just interest me and entertain me. Ale hlavně mi více a více věcí vadilo. But it kind of bothered me more and more. A kromě toho, že jsem musela brzo vstávat v neděli, což se mi nechtělo. One of the things was that I had to get up early, which I didn't like on Sunday. A že jsem musela chodit na zpověď, kterou jsem vůbec nebrala vážně. And that I had to attend mass, which I didn't, or what's that zpověď? Confession. Oh, that I had to attend confession, which I didn't like at all. Tak taky o mě lidi, a jak jsem stárla, tak mi to bylo čím dál víc vadilo. Lidi mysleli, že jsem taková nějaká hloupější. Oh, and as time progressed, then people thought that I was maybe not very smart, and I greatly disliked that. A čím víc jsem přemýšlela, tím víc mi docházelo. The more I thought about it, the more it dawned on me. Že existence jakéhokoliv Boha je úplný nesmysl. That the existence of any kind of God is absolute absurdity. Nakonec jsme do kostela jako rodina chodit přestali. After some time, then my family and I stopped attending church. Což jsem uvítala a byla jsem hrozně ráda. Which I welcomed and was very glad about. Ale pořád ve mně zůstával jakýsi odpor k náboženství a křesťanství konkrétně. But there still within me resided a dislike, a great dislike for religion and Christianity. V roce 2000, takže před 22 lety. In the year 2000, so this is 22 years ago. Takže mi není 22 dneska. So I'm not 22 today. Nás kamarádky se sestrou pozvali na English camp. Some friends and my sister invited me to an English camp. Ten byl pořádán jejich sborem v Ostravě. And this was put on by the church in Ostrava there. A my jsme tehdy odmítli a nechtěli jsme jet. And we didn't attend. We said we wouldn't be able to come. A jestli doteďka pamatuju, jak jsem si říkala, že nechápu, že se vůbec snažili, pokusili o to nás pozvat. And they really tried hard to invite us and they wanted us to come. Protože my bychom nikdy nejeli někam, co by bylo organizované křesťany. Yeah, so we would not attend. We would never probably attend something that was organized or put on by Christians. Takže jsme nejeli v roce 2000, ale v roce 2011 pozvali znovu. So we didn't attend that year, but in 2011 they invited us again. A my jsme zase odmítli. And we again said we wouldn't be coming. Ale začala takový řetězec náhod. But a sort of a chain of events happened that was by chance.
a které teďka vidím jako svrchovanost Boží, který už pracoval v našem životě už tehdy. But I don't see it as a chance, I see it as the work of providence in my life. Protože jsem před kempem několik týdnů chodila na takové kurzy angličtiny, které byly vedené rodilými mluvčími. Because several weeks before the camp started, I started going to these English, I guess, lessons, which was put on by native speakers, native English speakers. A oni mě hrozně bavili. And it was really, really fun. I enjoyed it a lot. A ty kamarádky řekly, že ten English camp je ještě lepší, že to je celý týden. And the people who were teaching me, they said that the English camp is way better and it's an entire week. Takže já jsem se nakonec přihlásila pozdě, ale řekli, že našli místo. So I did sign up, kind of late, but they said it was fine. A nabalila jsem si kufr plný knížek. Nabalila jsem si kufr plný And so I put all these books in my bag. Protože jsem odmítla chodit na jakékoliv večerní programy a cokoliv se týkalo křesťanství. Because I'd already made up my mind that I wasn't going to go to any of the evening programs at all. A tak jsem potřebovala něco, abych mohla něco dělat. Že? So she wanted to fill her spare time by reading. Nakonec zase shodou okolností. Then again, by just happenstance. Jsem byla úplně na všech večerních programech. I went to all the evening programs instead. A nakonec, ne že bych uvěřila, but it's not that I believed, ale zjistila jsem něco, co jsem předtím vůbec nevěděla. But I discovered something that I never knew before. Že křesťané, že aspoň někteří, nebo hodně z nich, teďka asi si myslím, že přemýšlí. That some Christians, or at least most of them, actually think. A že někteří přemýšlí i víc, než jsem já tehdy přemýšlela. And that some actually think more than I thought at that time. A tak jsem tak poslouchala, zajímalo mě to a říkala jsem si, že možná na tom něco je. And so I listened to it and I said, oh, maybe there's something about this. Ale už tehdy mi bylo jasné, že to by hrozně změnilo můj život a to jsem nechtěla. But at that time I realized that would dramatically change my life and I didn't want that. A tak jsem odjela z toho kempu s tím, že příští rok zase asi pojedu. And so I left the camp with the thought that I would go the following year. Ale že nechci mít zase s křesťanstvím nic společného ten rok mezi tím. But that I didn't want to have anything to do with the Christians in the meantime. Ale shodou okolností. But by random chance again, or happenstance. Jsem v tu neděli šla do sboru. But I attended church that Sunday. Hlavně proto, že tam byli ti Američani a jedna z nich mě donutila přijít. Because the Americans who were at the camp, they were in church, and one person really compelled me to go. A pak jsem chodila víc a víc do sboru. So I attended church more and more. A zase trvalo mi to hrozně dlouho, ale ptala jsem se na spoustu otázek. And it took a long time, and I asked many questions. A tím, že jsem v tom sboru nějak byla častěji, tak mě to donutilo přemýšlet a nejenom to jakoby dát někde nějak na to zapomenout úplně. And since the services were in Czech, it made me think more and not forget what I'd heard. A tak jsem se ptala na všechny ty normální otázky, na to, proč Bůh dopustí zlo. So I asked all the questions. One of them was, why would a good God allow evil things? Stvoření. About creation. Jak je to s různými těmi věcmi, které nedávají smysl v křesťanství jako trojice. Things that don't make sense in Christianity, like maybe the Trinity. A lidi mi odpovídali velmi trpělivě. Vzpomněla jsem slovo. And people responded very patiently. They answered my questions patiently. Ale někteří si už říkali, že už asi se mnou jako nic moc nebude. But some people said there wasn't much maybe hope for me. Já jsem už vypadala a asi tak i částečně bylo, že se jenom snažím oddálit to rozhodnutí. But it was evident that I was just one to put off the decision. Až jsem jednou večer četla knížku, která se jmenuje Více než tesař. Until one evening I was reading a book which is called More Than a Carpenter. A ten autor byl původně člověk, který se vysmíval křesťanství a když se snažil trošku více o něm dozvědět, tak napsal knížku o tom, že je pravdivé. And the author was one who tried to refute the claims of Christianity until he eventually wrote a book about his whole life. Ale nebyly ty důvody, které tam psal, proč je křesťanství pravdivé, které mě nakonec donutily ještě více přemýšlet. But it wasn't the reasons that he wrote in the book that convinced me of Christianity. O těch jsem už slyšela předtím. I've heard of those reasons that before. Ale bylo to jeho svědectví. But it was his testimony.
Svědectví o tom, jak dokázal odpustit svému otci, který byl alkoholik. But it was about the author's testimony that he was able to forgive his father, who was an alcoholic. A tehdy mi právě Bůh pomohl pochopit, jak hrozný je i můj hřích. And at that time, the Lord allowed me to see how horrible my sin is. A to jste tady slyšeli v podstatě pokaždé, že si každý myslel, že je v podstatě dobrý člověk. But you probably heard that before. Every person thinks that they are a good person. A právě když si uvědomil, že není, tak pochopil, jak důležitá je ta oběť, kterou Ježíš za nás vykonal. And when a person realizes that, then they realize the importance of the sacrifice that Christ finished. A já jsem si tehdy uvědomila, že jsem v podstatě po svém stvořiteli, který má právo na můj život. And so I understood that I was created by my Creator, who has authority over my life. Že jsem po něm vyžadovala, aby se mi ukázal, pokud teda chce, abych v něho uvěřila. So I was demanding that he show himself if he's true, so that if he was indeed the Lord. A on se neurazil a ani mě tam nenechal, i když to byly měsíce těch mojich požadavků. And he wasn't offended by that, and he didn't leave by my desire for those many months. Ale byl nesmírně milosrdný a trpělivý. But he was extremely gracious and patient with me. A tak jsem vyznala svoje hříchy ne jako kdysi na zpovědi. And so then I confessed my sins not as in confessions. A Bůh mi pomohl pochopit, jak obrovská byla jeho oběť a jak obrovská byla jeho láska v tom, že udělal to, co udělal. And so the Lord allowed me to confess my sins and repent of those sins and realize the huge importance of Christ's death and resurrection. A v Římanům 5:8 se píše, Bůh však projevuje svou lásku k nám tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšní. In Romans 5:8 we see that God demonstrates his love towards us even though while we were sinners Christ died for us. A tak to není tak, že bychom už teď nehřešili. It's not that we don't sin now. Ale tehdy jsme neměli vůbec žádnou touhu ho poznat a stejně byl ochotný nám odpustit. But it's the fact that when I was an unbeliever, we had no desire to seek God, yet he loved us. A tak mi jenom, jak jsem ještě se dneska přemýšlela o tom svědectví, tak mi to připomnělo i tenhle kemp. Ještě, no? Jak jsem dneska přemýšlela o mojem svědectví, tak mi to připomnělo tenhle kemp. And when I was preparing for my testimony, it reminded me of this camp. Že v podstatě, pokud jste tady celý týden, tak jste slyšeli to, čím já jsem procházela v těch měsících. That if you're similar to me in the sense that you were coming very regularly here and disregarded what was being said and talked about. Že jste možná slyšeli, proč křesťanství dává větší smysl, než jsme si mysleli, nebo aspoň než já jsem si kdysi myslela. That if hearing about Christianity, how it makes more sense than maybe other worldviews or other perspectives. A potom od Ginny, jak je mocné odpuštění. And then we heard from Jeannie how the huge wonderful work of forgiveness in her life. Ano, to je opravdu všechno to dohromady, co Bůh dělá, co nakonec pracuje v našem srdci. And that's everything that the Lord does in our heart, how he works in our heart. A tak asi se chci jenom rozloučit s tím, ať nejste jako já. So I would like to kind of close our time and ask you to not be like I was. A možná i je to tím, co tady je jako v Česku, jaký je jakoby to prostředí. Maybe it's because of the society we live in here in the Czech Republic. Já jsem studovala v podstatě filozofii v Ostravě na výšce. I studied philosophy at the university there in Ostrava. A byla jsem překvapená, jak i moji profesoři ne, že by nevěděli, oni věděli mnohem víc, než jsem já kdy věděla. And it wasn't that the professors there that they knew much more than I did. Ale oni opravdu nevěděli a nechápali křesťanství v mnoha věcech. But they didn't understand and they didn't comprehend Christianity in many aspects. Protože to nás tady nikdo neučí. Because no one teaches us about that here. A tak ono to není tak, že křesťanství je iracionální, což jsem si taky myslela. It's not that Christianity is rational. Ale v mnoha věcech je prostě lidi nechápou. But there are many things about Christianity that people don't really understand. A tak se jí modlím za to, aby Bůh byl tak trpělivý i s každým z nás, a aby pracoval i ve všech našich životech. And so my prayer is that the Lord would be patient with all of us and that he would continue to work in our lives. Děkuji. Thank you.